situated. Nacházející se. Karshati is struggling hard. Usilovně zápasí. Translation: The living entities in this conditioned world are my eternal fragmental parts. Due to conditioned life, they are struggling very hard with the six senses, which include the mind. Živé bytosti v tomto podmíněném světě jsou mé věčné dílčí části. Jelikož žijí podmíněným životem, svádějí těžký boj se 6 smysly, mezi něž patří i mysl. Purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. In this verse, the identity of the living being is clearly given. The living entity is the fragmental part and parcel of the Supreme Lord eternally. It is not that he assumes individuality in his conditional life and in his liberated state becomes one with the Supreme Lord. He is eternally fragmented. It is clearly said, Sanatanaha. V tomto verši je zřetelně uvedena totožnost živé bytosti. Je věčně dílčí částí nejvyššího pána. Není to tak, že by se ve svém podmíněném životě stávala individuální a v osvobozeném stavu s nejvyšším pánem splynula. Věčně zůstává pánovou oddělenou částí. Slovo sanátanach je jednoznačné. This is the impersonalist idea that the living entity in his conditional state, he has individuality, and then when he becomes liberated, he merges and gives up his individuality. To je představa impersonalistů, že živá bytost ve svém podmíněném stavu je individuální a když se osvobodí, tak se zbaví té individuální totožnosti a splyne. And they have many metaphors to try to explain their theory. A mají mnoho metafor, které jim pomáhají vysvětlit tuto teorii. Like the river flowing into the sea loses its individuality. Jako řeka, když vteče do moře, tak ztratí svoji individualitu. The air that's inside a pot, when it's let out, then it loses its individuality. Jako vzduch, který je v hrnci, když vyjde ven, tak ztrácí individualitu. The bird, the green bird flying into a green tree loses its individuality. Zelený pták, který vlétne do zeleného stromu, ztrácí svoji individualitu. Different ideas like this. However, Krishna says here, and he is the supreme authority, he says that the living entities are eternally parts and parcels. Ale různé jiné myšlenky, představy. Ale Krishna, co říká tady, že živé bytosti individuální jsou jeho věčně jeho částice. They never become anything else. Nikdy nemůžou být nic jiného. They never merge and lose their identity. Nikdy nesplynou a nestratí svoji totožnost. The living entities are individuals now, they were individuals in the past, and in the future they'll be individuals whether they're conditioned or in a liberated state. Živé bytosti byly individuální v minulosti, jsou nyní a v budoucnosti, ať už podmíněné nebo osvobozené, zůstanou individuální. This is Krishna's statement here. To je Krishnovo stanovisko zde. Continuing in the purport. According to the Vedic version, the Supreme Lord manifests and expands himself in innumerable expansions, of which the primary expansions are called Vishnu Tattva, and the secondary expansions are called the living entities. In other words, the Vishnu Tattva is the personal expansion, and the living entities are the separated expansions. Vedy uvádějí, že nejvyšší pán se projevuje v nespočetně mnoha expanzích, v nichž prvotní mají název Vishnu Tattva a druhotné se nazývají živé bytosti. Vishnu Tattva značí osobní expanze a živé bytosti jsou expanze oddělené. So separated means that we're not him. Oddělené znamená, že nejsme on. Personal means when he expands through the Vishnu Tattva, that means that's him expanding himself in full.
osobní, nebo znamená, že když on se expanduje jako Višnu tattva, že se v plnosti expanduje on sám. Although Krishna is situated in Goloka, he expands himself into so many forms. Ačkoliv Krishna je situovan na Goloce, on se expanduje do tolika různých podob. And even though, as Ishopanishad says, even though so many complete units emanate from him, he still remains the complete balance. A dokonce, jak vysvětluje Ishopanishad, mnoho různých úplných jednotek z něho emanuje, on stále zůstává úplný. In material calculations, if you have a pie and you divide it into 4 pieces, and you give away 3, then you only have 1 left. 4 minus 3, you have 1/4 left. V materiální v kalkulacích, když máte dort a rozdělíte ho na 4 díly a 3 dáte pryč, tak vám zbyde jenom 1, to znamená 1/4. The pie is diminished. The whole is diminished by giving away. Ten celek toho dortu se zmenšil tím, že jsme rozdělili něco pryč. But with Krishna, you have Krishna, and then he can expand himself into 4 forms, and still he remains full, complete, not diminished. Ale Krishna, a když se oddělí nebo rozdělí na další 4, expanduje na další 4 osobnosti, tak on stále zůstává nezměněný Krishna. Krishna expanded himself into 16,108 forms, so that he could be simultaneously present with each of his wives in Dvaraka. Krishna se expandoval na 16,108 podob, tak, aby mohl být současně přítomen ve všech palácích ve Dvárace. But it's not like they all had one little fraction of Krishna, not the full Krishna. Ale to není, že neměli celého Krishnu, že měli vždycky jenom ten malý zlomek. No. This Krishna, he couldn't play the flute. Tento Krishna nemůže hrát na flédnu. Unfortunately, they got a Krishna that, diminished. He didn't know how to play the flute. Dostal někdo zrovna Krishnu, který je nějak ubrán a nemůže hrát na flédnu. Someone else got a diminished Krishna. He wasn't so beautiful. A někdo jiný zase získal Krishnu, který je také nějak ubrán a není tak pěkný. Someone else got a Krishna. He didn't know philosophy very good. Jiný zase dostal Krishnu, který nezná dobře filozofii. Someone else got a Krishna that, he was attractive and everything, but the gopis didn't like him. A někdo jiný měl Krishnu, který byl přitažlivý, ale gopi ho neměli rádi. Someone else got a Krishna, but he wasn't really Narayan. He wasn't the source of Narayan. Ale někdo jiný zase dostal Krishnu, který nebyl zdrojem Narayana. So the goddess of fortune wasn't his wife. A bohyně štěstí nebyla jeho ženou. No, each one got full Krishna. Ne, každá ta dáma dostala plného Krishnu. Complete. Because when Krishna expands through Vishnu Tattva, he's perfectly full, Purnam. Když Krishna se expanduje skrze Vishnu Tattvu, tak je úplně dokonalý, Purnam. That's the nature of the spiritual realm, is that it's never depleted. To je povaha, přirozenost duchovní povahy, že nikdy depleted, diminished. Že nikdy není zmenšená, ubrána, rozdělena. Yeah. There's a story about one young boy who was a gurukuli. Je příběh o jednom malém chlapci, který byl gurukuli. And so it came time for the guru's Vyas Puja celebration. A nadešel čas, kdy se měla oslavovat Guruova Vyasa Puja. So the guru told all the students that now we're going to have this celebration. Each of you should bring some preparation from your home and for the big celebration. A guru řekl chlapcům, budeme mít tuto velkou oslavu, tak každý z vás by měl z domova přinést nějakou věc. So this boy went home and he asked his mother, he said, there's going to be a big celebration for the guru, and I'm supposed to bring some preparation. What can I bring for the festival?
A ten chlapec přišel domů a ptal se matky, bude veliká oslava, budeme oslavovat našeho gurua, každý má něco přinést, co bych měl já vzít. He said some of the boys are bringing dal, some of them are bringing rice, some of them are bringing, sabji. A on říkal, někteří chlapci nesou dál, jiní přinesou sabji nebo rýži. So the mother told her son very sadly, she said, son, I'm sorry, but we're very poor. We can't bring anything. A matka říkala velice smutně tomu chlapci, je mi líto, my jsme chudí, nemůžeš přinést nic. He cried and cried and cried. A on naříkal a naříkal. He was so upset. Byl z toho velice rozrušen. So he was just crying and crying. So his mother said, well, what can I do? A on jenom naříkal a matka přemýšlela, co já můžu dělat. We're so poor. My jsme tak chudí. We have nothing. Nemáme nic. Only if Krishna helps us, maybe, we could maybe get something. I don't know. Jenom když Krishna nám pomůže, tak bychom mohli něco získat, jinak nevím. Krishna? The boy said, where's Krishna? A ten chlapec se ptal, Krishna, kde je? She said, why? I don't know, yogis and sages, they go looking for him in the forest. A ona říkala, já nevím, vím jenom, že svědci a jogíni ho hledají v lese. So maybe he's in the forest. Tak možná je v lese. So the little boy went running into the forest, calling out, Krishna, Krishna, Krishna. A ten chlapec utíkal do lesa a volal, Krishna, Krishna. And he was calling Krishna, running all throughout the forest, Krishna, Krishna. A probíhal celým lesem a volal všude, Krishna, Krishna. And finally he just, he cried, Krishna didn't come. A pak nakonec se jenom rozplakal, protože Krishna nepřišel. So then he tried again, calling out. A pak se znova snažil volat. And Krishna came. A Krishna přišel. And said, yes, you called me? A ptal se, ano, co jsi chtěl, když jsi mě volal? He said, yes, my guru's having a function and I need to take some preparation for the festival. Ano, můj guru bude mít velkou oslavu a já bych měl přinést nějaké jídlo na tu oslavu. But my mother said, we're so poor, we can't take anything. A moje matka říká, že jsme moc chudí, že nemůžu vzít So she nic. said, maybe you can help. Tak říkala, že možná ty bys mi mohl pomoct. So Krishna said, yes, all right. You go back to school tomorrow and you tell your guru that you'll bring yogurt, dahi. Tak běž zítra do školy a řekni gurovi, že ty přineseš jogurt, dahi. And the day of the festival you come and I'll give you the dahi you can take. A v den toho festivalu běž do školy a já ti to dám. So he went back and he told his guru that he was going to bring dahi and he was very happy. Tak on šel do školy a řekl gurovi, že on přinese dahi a guru byl velice šťastný. And on the day of the ceremony he went and Krishna gave him a nice little pot of dahi. A ten den té oslavy on se potkal s Krishnou a Krishna mu dal malou nádobu z dahi. So the little boy was very happy. He went to the festival. A ten malý chlapec byl velmi šťastný a šel na ten festival. And he gave the little pot of yogurt to his guru. A dal tou malou nádobu jogurtu svému gurovi. Guru said, "What's this?" A guru říkal, co to je? One pot? One little pot of yogurt? Jeden malý hrnec So many jogurtu? people? Pro tolik lidí? How is it going to serve everyone? Jak tohle můžu posloužit všem? This is nonsense. To je na nic. And he knocked it over. A porazil to. And it spilled out and he picked it up again. A ono se to vylilo, tak on to zase postavil. But it was full. A bylo to plný. So then he poured some out again. A on zase trošku vylil. And it was still full. A furt to bylo plný. And he poured out to everyone and still it was full. A tak nalil každému a furt to bylo plný. So then he could understand it was spiritual. Tak mohl pochopit, že to bylo duchovní. It's a true story. To je pravdivý příběh. Srila Prabhupada told this story. Srila Prabhupada to říká. So, this is the nature of the spiritual. To je povaha duchovních věcí. It doesn't diminish. Nezmenšují se. Just like if you have spiritual knowledge and you distribute it, then you get more. You're not diminished. Jako když máte duchovní poznání a rozdáváte ho, tak dostanete sami více, než vám ubyde. Like there was one impersonalist, so-called guru. Jako jeden impersonalista, takzvaný guru. So he had a so-called disciple. Tak ten měl takzvaného žáka. And so one day, as the story goes, a jeden den podle toho příběhu they embraced each other. Se objali navzájem. And they both fainted.
a oba omdleli. And first the guru woke up. He woke up before the A disciple. první se probral guru. And as the story goes, when the disciple woke up, he saw that his so-called guru was weeping. A když, podle toho příběhu, když se probral, no, žák, co to je weeping? Jo, tak viděl, že guru pláče. So the so-called disciple said, Gurudev, why are you weeping? A ten takzvaný žák říkal, Gurudev, proč pláčete? Because now I've embraced you and I've given you all my spiritual assets and I'm bankrupt now. A on říkal, protože já jsem tě teďkon obejmul a dal jsem ti veškerý duchovní poznání a sílu a teďko nemám nic. I gave you all my potency and I have nothing. Já jsem ti dal veškerou svoji sílu a teď nemám nic. So this is the impersonal nonsense. To je ten neosobní nesmysl. It's not spiritual if it's diminished. Není to duchovní, když to může ubít. If he actually had spiritual potency and he gave it, then he would have still more. Když by měl opravdu duchovní sílu a předal by ji, tak by získal ještě více. Just look at Srila Prabhupada. He had 10,000 disciples. Podívejte se na Šrilu Prabhupádu, on měl 10 000 žáků. And he gave his spiritual mercy to everyone. A dal svoji milost každému. But it doesn't mean that he was diminished, that he became bankrupt. He had no spiritual potency. Ale neznamená to, že by se jeho duchovní síla zmenšila, že by mu ubyla. That's a material conception. To je materiální pojetí. To zavříte, to bude mlátit do hlavy. Continuing in the purport. By his personal expansion, he is manifested in various forms like Rama, Shringa, Vishnu Murti, and all the predominating deities in the Vaikuntha planets. The separated expansions, the living entities, are eternally servitors. The personal expansions of the Supreme Personality of Godhead, the individual identities of the Godhead, are always present. Similarly, the separated expansions of living entities have their identities. As fragmental parts and parcels of the Supreme Lord, the living entities also have fragmental portions of His qualities, of which independence is one. Prostřednictvím svých osobních expanzí se Pán projevuje v různých podobách, jako Pán Rama, Nrsimhadeva, Vishnumurti a všechna vládnoucí božstva na vajkunských planetách. Oddělené expanze živé bytosti jsou věčně služebníky. Osobní expanze nejvyššího Pána, jeho individuální podoby s vlastní totožností existují stále. Stejně tak má svou totožnost i každá z oddělených expanzí živých bytostí. Ty jsou dílčími částmi nejvyššího a jako takové mají také malý díl jeho vlastností, z nichž jednou je nezávislost. So the impersonalists, they're very eager to merge and become one with the Brahman. Impersonalisté jsou velice dychtiví splynout a stát se jedním s Brahmanem. But the devotees, they don't like that idea. To them, that is a hellish idea. Ale oddaní nemají tuto představu rádi, pro ně je to pekelná představa. Because if they become one, then there's no service. Protože když se stanou jedním, tak pak neexistuje služba. Sevaka, seva, and the idea there must be seva, service, and there must be the servant and the object of service. Takže pak neexistuje seva, služba a sevaka, služebník, neboť naše představa je, že musí být služba, a ten, kdo slouží, a objekt služby. But the impersonalists, they merge everything. No servant, no service, and no object of service. Ale impersonalisté všechno splácají dohromady, není už potom žádná služba, žádný služebník ani objekt služby. So what to do? Tak co dělat? Nothing. Nic. Nothing. There's nothing to do. Není tam co dělat. No relationships. Žádné vztahy. So it's very dry idea. Is that what you'd like to do for eternity? Nothing? Je to velice suchá představa. Je to to, co byste rádi dělali po celou věčnost? Nic. Get ready. Get excited now. You know, get this liberation. Once you're liberated, what will you do forever? Nothing. Teď se připravte, bude to vzrušující, protože teď budete osvobozeni. A co budete dělat po věčnost po tom osvobození? Nic.
It's like if someone has some disease, and so he goes to the doctor, and the doctor says, "I'll cure your disease." Jako když někdo má nějakou chorobu a jde k lékaři a ten mu řekne, já vás vylečím. You'll never get another disease, don't worry. Už nikdy nedostanete žádnou jinou chorobu, nebojte Pulls se. out a baseball bat. A vytáhne baseballovou pálku. Says, "What are you going to do?" Tak co chcete dělat? If you really want to get rid of disease, I've got the solution. Jestli se chcete opravdu zbavit choroby, já mám řešení. This is the impersonal conception. To je řešení těch impersonalistů. Just smash the individual. Just destroy the individual. Kill him. Jenom zničit, zabít toho individua. Then he won't have any more problems. Tak už nebude mít žádné problémy. This is their idea of moksha, liberation. Just annihilation. Annihilate the soul. To je jejich představa mokši, osvobození, jenom zničení, zničit duši. Buddhists also, same thing. Také buddhisti, stejná věc. And this is very popular in the world. A to je ve světě velice populární. They love this violence. Oni mají rádi toto násilí. Yeah, blow up the soul. Ano, vyhoďte do vzduchu duši. Annihilate. What do they have? They have this, there was one, what do they call him? The exterminator. Tak byl jeden člověk, kterému říkali ničitel. You just exterminate people. Jenom ničí lidi. They like that idea. Tak jim se líbí ta představa. And then they even exterminate themselves. Tak pak oni se zničí sami. They're like the Vrikasura. He was so foolish that he was prepared to put his own head in the sacrifice to please Lord Shiva. Jako Vrikasura, který byl tak hloupej, že byl připravený umístit svoji vlastní hlavu do obětního ohně, aby potěšil pána Šivu. Actually it's craziness. Ve skutečnosti je to šílenství. Why should you exterminate yourself? Why not you live and dance with Krishna and play with Krishna and Goloka Vrindavan? Isn't that better? Proč byste se měli sami sebe zničit? Proč netancovat s Krishnou na Goloce Vrindavaně? Není to lepší? Which is more intelligent? Blow yourself up, annihilate yourself, or dance with Krishna in Vrindavan? Co je inteligentnější? Vyhodit se do vzduchu, zničit se, anebo tancovat s Krishnou ve Vrindavanu? Prabhupada said, I want to go to Vrindavan and I want to get some of Krishna's kachoris. Prabhupada říkal, já chci do Vrindavanu a chci získat jednu z Krishnových kačorí. So, continuing in the purport. Every living entity is as individual soul. Every living entity, as an individual soul, has his personal individuality and a minute form of independence. By misuse of that independence, one becomes a conditioned soul. And by proper use of independence, he is always liberated. In either case, he is qualitatively eternal, as the Supreme Lord is. In his liberated state, he is freed from this material condition, and he is under the engagement of transcendental service unto the Lord. In his conditioned life, he is dominated by the material modes of nature, and he forgets the transcendental loving service of the Lord. As a result, he has to struggle very hard to maintain his existence in the material world. Každá živá bytost má jakožto individuální duše svou osobní individualitu a částečnou nezávislost. Pokud této nezávislosti zneužije, stává se podmíněnou duší, a pokud s ní nakládá správně, je stále osvobozená. V obou případech je stejně jako nejvyšší pán kvalitativně věčná. V osvobozeném stavu je prostá hmotného podmínění a prokazuje transcendentální láskyplnou službu pánu, zatímco v podmíněném životě je ovládána hmotnými kvalitami přírody a na službu pánu zapomíná. Výsledkem je, že musí v hmotném světě svádět těžký boj o přežití. So each one of us is an individual, unique, eternal part and parcel of Krishna. Takže každý z nás je individuální, jedinečnou částí Krishny. And Krishna is aware of us. A Krishna si nás je vědom. He loves us. Miluje nás. And he wants to have us come back.
to the spiritual world. Chce, aby jsme se vrátili zpátky do duchovního světa. Sometimes we may become discouraged thinking I'm so small and how will Krishna even remember me when I get there? There's so many other living entities. I'll just be like one of the crowd. Někdy můžeme být trošku odrazeni a říkat si, já jsem tak malý, jak si mě může Krishna vůbec pamatovat. A když se vrátím do duchovního světa, tak tam budu jenom součást davu. But no, Krishna is expert at satisfying his devotees. Ale ne, Krishna je expert v uspokojování svých oddaných. In the rasa dance, there were thousands of gopis. V tanci rasa byly tisíce gopí. So if Krishna were just remained as one, then they wouldn't have all gotten a chance to dance with Krishna. Když by Krishna zůstal jenom jeden, tak oni by neměli všichni tu šanci s ním tančit. So between each two gopis, tak mezi každýma dvěma gopěmi Krishna expanded himself. Tam se Krishna expandoval. And he made it in such a way that the other gopis couldn't see his other expansions. A udělal to tak, že ty ostatní gopi nemohli vidět ty jeho ostatní expanze. So each gopi thought, I'm holding Krishna's hand. I'm so fortunate. Každá gopi si myslela, já se držím Krishnovy ruky, já jsem tak šťastná. So Krishna made everyone all the gopis completely satisfied. And actually, they were the only ones holding Krishna's hand. Takže Krishna udělal každou gopi, že byla úplně uspokojená a ve skutečnosti každá gopi držela opravdu Krishnovu ruku. Because Krishna is so perfect, he can actually arrange like that each one individually was only with Krishna. A Krishna je tak dokonalý, může to udělat, že každá z nich individuálně byla pouze s Krishnou. Now, if you want to know how he does that, that's a secret. He doesn't tell everyone how to do that. A jestli chcete ale nyní vědět, jak to dělá, tak to je tajemství, to neříká každému. He holds on to a few secrets for himself. On si udržuje pár tajemství pro sebe. Continuing in the purport. The living entities, not only human beings and the cats and the dogs, but even the greater controllers of the material world, Brahma, Lord Shiva, and even Vishnu, are all parts and parcels of the Supreme Lord. They are all eternal, not temporary manifestations. The word karshati, struggling or grappling hard, is very significant. The conditioned soul is bound up as though shackled by iron chains. He is bound up by the false ego, and the mind is the chief agent which is driving him in this material existence. Všechny živé bytosti, nejen lidé, kočky či psi, ale i mocní vládci hmotného světa, jako Brahma, Shiva a dokonce i Vishnu, jsou částmi nejvyššího pána. Jsou věčnými, nikoliv dočasnými projevy. Velmi důležité je slovo karšaty, bojovat či usilovně zápasit. Podmíněná duše je spoutána jako v železných okovech. Poutají falešné ego a mysl, je její hlavní pohon v hmotném bytí. So the thing is, we living entities here in this material world, we're bound up, we're conditioned only because of our consciousness. Takže vysvětlení taková, že my, živé bytosti v tomto hmotném světě, jsme podmíněné pouze díky svému vědomí. We can become liberated in a moment. Můžeme se stát osvobozenými v okamžiku. We can become completely free from the material conditioning. Můžeme se stát úplně osvobozeni od materiálního podmínění. What's the material conditioning? Co znamená materiální podmínění? What are some aspects of material conditioning? Jaké jsou nějaké aspekty materiálního podmínění? Me and mine, I and mine. Okay, what else? Co dalšího? Jezení, spaní a tak dále. Tendency to control. Yeah, what else? Připoutanost, attachment. What are some other conditioning? Co jsou další conditions that are imposed upon the living entities in the material world? Jaký jsou další podmínění, které jsou vnuceny živým bytostem v materiálním světě? Anyway. Endeavor to enjoy. Yeah. We have to be born and die. Yeah. Yeah, these are really stringent conditionings, yes. Ano, to jsou ty skutečně
svazující podmínění. So that is, Krishna says, Janma karma chame divyam evam yoveti tat tyaktvedeham punar janma naiti. He doesn't have to take birth again in this material world. Krishna říká, že potom živá bytost nemusí se znovu zrodit v hmotném světě. And if he doesn't have to take birth, then he doesn't have to die. A když se nemusí zrodit, nemusí zemřít. How do you stop death? You stop birth. Jak zastavíte smrt? Tím, že zastavíte zrození. If you want to stop death, you have to stop birth. Pokud chcete zastavit smrt, musíte zastavit zrození. So he can get, in other words, the living entity, if we change our consciousness, we can get free from birth and death. Čili když změníme svoje vědomí jako živé bytosti, můžeme se osvobodit od zrození a smrti. We can also get free from threefold miseries. Můžeme se také osvobodit od trojnásobného utrpení. Adibhautikam, adhyatmikam, adidaivakam, miseries. Tato utrpení. So many things, so many miseries we can get free from. Tolik utrpení, od kterých se můžeme osvobodit. Someone may say, well, how will he get free from all these miseries? Haridas Thakur was beaten. A někdo může říct, ale jak se toho zbavíme? Třeba Haridas Thakur, on byl bit. That's adibhautikam. To je adhibautika. Right? He's beaten by other living entities. Že ho byly jiné živé bytosti. But Haridas was in ecstasy. Ale Haridas byl v extázi. He didn't feel any pain. Necítil dokonce ani bolest. Because Krishna protected him. Protože ho Krishna ochránil. So when one becomes surrendered to Krishna, he's jivan mukta suchite. He actually is liberated even though he appears here in the material world. He's free from all miseries. Čili ten, kdo je jivan mukta, osvobozená duše, tak i když je v materiálním světě, a když se jeví jako podmíněný, ve skutečnosti je osvobozen. Otherwise, what's the use in getting liberated? Jinak, jaký má význam získávat osvobození? If you have all the same miseries as the non-liberated, then what's the use in getting liberated? Jestli zažíváte stejná utrpení jako ti neosvobození, tak jaký má význam potom získávat osvobození? Why should I bother to go through so much trouble to get liberated, and then I have the same miseries that the non-liberated people have? Proč bych měl jít skrz tolik problémů a těžkostí, abych získal osvobození a pak měl stejné utrpení jako ti neosvobození? This is what the atheists say. They say, why are you going to church? You're going to church and you're praying so that when you die you'll be, you'll go to heaven. But now you're suffering, so what's the use? Jako to je argument ateistů, který říkají, proč chodíte do kostela? Když se tam modlíte, aby po smrti něco bylo s vámi lepšího, ale teďkon trpíte stejně, tak jaký je význam? At least now I'm enjoying. Alespoň já nyní si užívám. You're hoping in the future you'll enjoy, but for now you're suffering. Vy doufáte, že v budoucnosti si budete užívat, ale nyní trpíte. You have to go to this dark church and I'm out having a good time. Vy musíte jít do toho temného kostela, já jsem venku a užívám si, bavím se. Okay, so I'm better off. Tak já jsem na tom líp. But the devotees, they're actually liberated. They're having a good time now and they'll also have a good time after they give up this body. Ale oddaní ve skutečnosti, oni se dobře baví teďkon a budou se dobře bavit po tom, co opustí tělo. The devotees are happy in this world. Susukam kartamavyam. Oddaní jsou šťastní v tomto světě. So any questions? Nějaké otázky? You were giving an example earlier in the lecture about when you have a spiritual thing is unlimited, so the more you give, the more you get. I was wondering when one is feeling when it's in great need of spiritual life or spiritual energy, is the best way to do it is to just go out and give, even though one is in need oneself. Oh, you're saying if one needs... Aha. Takže bylo řečeno, že duchovní věci neubývají, naopak rostou. A já mám takovou otázku, když člověk jako je ve stavu, kdy potřebuje duchovní energii, tak i je v tomto stavu dobré jít ven a rozdávat? Oh no, if we're in need, that means we don't have it. Když máme potřebu, to znamená, že nemáme. So we can't give it yet. Takže to ještě nemůžeme rozdávat. First we have to get it, then we can give it. Nejdřív to musíme získat, pak to můžeme rozdávat. That little boy, he couldn't go in the beginning. He didn't have the pot of yogurt. He had to actually get the pot of yogurt first. Jako na začátku
ten malý chlapec, on neměl co dát, on nejdřív musel získat ten jogurt. Once he got the pot of yogurt, then he had it. Jednou už, jakmile získal ten hrnec s tím jogurtem, tak už ho měl. So, if we don't have that spiritual strength or spiritual potency, then we have to get it. Pokud nemáme duchovní sílu, musíme ji získat. And the way to get it is to hear from someone who has it. A způsob, jak ji získat, je naslouchat od někoho, kdo ji má. Krishna says, tadvidhi pranipatena pariprashne. You have to approach a bona fide spiritual master and very submissively offer worship and hear. Pariprashnena means inquire submissively and render service. Those are the three things, and that way it says that the self-realized souls will impart knowledge unto us because they've seen the truth. Takže to je verš, který říká, že máme pokorně přistoupit k duchovnímu mistru, odevzdat se mu způsobem tím, že od něho pokorně nasloucháme a sloužíme mu, a tímto způsobem seberealizovaná duše nám předá poznání, které uzřela. That is a real qualification of a disciple, is that he's very eager to hear and worship and serve the spiritual master. A to je kvalifikace žáka, že je velice dychtivý sloužit, naslouchat a uctívat duchovního mistra. Then Krishna becomes very pleased and he bestows all his mercy. Pak Krishna je velice potěšen a dá svoji plnou milost. Other question? Další otázky. Je nějaký rozdíl mezi expanzemi Krishny a expanzemi jeho expanzí? Is there any difference between expansions of Krishna and expansions of his expansions? In the Brahma Samhita, it's described that just like there are many candles, and one candle of equal strength, and one candle lights all the candles, so they all have equal strength. V Brahma Samhitě je popsán příklad, že existuje mnoho svící a všechny mají stejnou sílu a je jedna svíce, která zapálila ty ostatní. The difference is, however, that Krishna is the original candle. Rozdíl je, že Krishna je ta originální, původní svíce. But no, they have, it's like digital expansions or copies, they don't diminish. Jako digitální kopie, oni se nijak nezmenšuje se jejich kvalita. You understand? Does everyone understand that? Porozuměli jste tomu příkladu? Digital copy doesn't lose quality like the analog copies. Digitální kopie neztrácejí kvalitu jako analogový. That's why everyone is switching over to digital now. To je důvod, proč každý nyní chce mít digitální. Any other questions? Nějaká další otázka? No? Ne? Okay. Bhagavad Gita as it is, ki Jai. His Holiness Danavir Maharaj ki Jai.